Kam? Nějaký vidliček nebo co? Mimochodem, rozhod to Pepa. No to pak Pepa. Já bych to ještě dovolila máma. A kde pak je babička? Přišli po veršu. To je taky... To je taky v pohodě babička. To si zcela dobře to bude. A teď? To není jak kdy. Ha ha ha.